Dobrý den, vítejte u dalšího pokračování oblíbeného pořadu Jak na počítač. Opět jsme pro vás za redakci webu Jak na počítač, tedy www.jnp.cz a UPC připravili praktické návody. Dnes se krok za krokem naučíte, jak provést některá užitečná nastavení takzvaného BIOSu. Vybrali jsme samozřejmě jen ty rady, jejichž dodržením nic neskazíte, nemusíte se tedy bát. Pokud budete mít potřebnou dávku štěstí, můžete také vyhrát předplatné časopisu Computer nebo Jak na počítač. Samozřejmě ale také přidáme pravidelnou videorecenzi nového hardwaru a začneme přehledem aktuálních zpráv. Takže pojďme společně na to. Gartner zveřejnil statistiky prodejů počítačů za třetí čtvrtletí roku, které ukázaly, že prodej počítačů meziročně vzrostl o 7,6%. Je to méně, než se předpokládalo, a na horším výsledku se podílely zejména Spojené státy americké se slabým růstem jen lehce na 2%. To v Česku byl nárůst výrazně vyšší, prodalo se zde o 16% počítačů více než před rokem. 79% z nich přitom byly notebooky. Značkám u nás vládne Acer, následovat HP a Asusem. V celosvětovém měřítku je ovšem Acer až druhý za HP, na třetím místě je Dell. Microsoft uvedl na český trh Kinect, doplňkovou kameru pro Xbox 360, díky které můžete ovládat hry a prostředí herní konzole zcela bez ovladačů, jen s využitím vlastního těla. Po Nintendo Wii a PlayStation Move taky Microsoft zamířil do ovládání her pohyby těla. Cena na českém trhu začíná na 4 000 za samostatný Kinect, včetně základního Xboxu 360, pak vyjde na 8 000. Společnost Sony představila prototyp trojrozměrného displeje Ray Modeler 3D. Ten má zválcovitý tvar, koukat se na něj tedy můžete ze všech stran. Výrobce do systému zabudoval i technologii pro vnímání hloubky obrazu. Ray Modeler tedy připomíná třeba technologii hologramu. Použití zařízení je ale omezené, to totiž dokáže zobrazit pouze počítačový trojrozměrný model nebo speciální video objektu nasnímaného postupně ze všech stran. A ještě jedna zpráva ze světa displejů. Čínský výrobce Hanwon se pochlubil svou novou čtečkou elektronických knih. Od konkurence se liší zejména v tom, že jako jeden z prvních používá barevný elektronický inkoust. Zatímco základní grafika se neustále vykresluje tradiční cestou, vrstva inkoustu je překrytá barevnými filtry, které mu dodávají barvu. Cena 10-palcové čtečky s 3G modulem a bezdrátovou sítí se bude pohybovat okolo $400. Google po čase opět vylepšil svůj vyhledávač. Na novinku narazíte v podobě lupy, která se zobrazí u každého výsledku vyhledávače. Pokud na lupu klepnete, v pravé části prohlížeče se zobrazí miniatura webové stránky, na kterou míří odkaz. U některých stránek se v obrázku dokonce označí hledaný text, takže budete mít představu, v jaké části webu se kýžená informace vlastně nachází. Často se nás ptáte na doporučení nějakého dobrého přehrávače filmu a hudby k televizoru. Na trhu je výběr velmi široký a vybrat ten nejvýhodnější kousek není jednoduché. Dnes se podíváme na nový Western Digital TV Live Hub, který dokáže splnit několik klíčových požadavků. Firma Western Digital je věhlasným výrobcem pevných disků. Současně už vyrábí delší dobu i přehrávače filmu. Její VDTV Live Hub je přitom prvním přehrávačem, který pevný disk i obsahuje. Na první pohled byste ani neřekli, že je uvnitř tak malého přehrávače terabajtový disk. Schovává se v něm totiž nový notebookový disk s touto velkou kapacitou, a byť jeho výkon není pro notebook zcela ideální, v přehrávači funguje na jedničku. Přes malé rozměry není výbava nějak ochuzená, na přední straně potěší USB port, na zadní pak nechybí HDMI a analogové výstupy videa a zvuku. K síti se přehrávač dokáže připojit přes gigabitovou síť, samozřejmě si poradí i s tou na tradiční rychlosti. Na spodní straně najdete ventilátor, naštěstí není ale nějak hlučný a i uchycení pevného disku se neprojevuje nějakým rušivým zvukem. Ergonomicky tvarované dálkové ovládání padne dobře do ruky a není nijak složité. Vítku snad lze mít jen ke 4 barevným tlačítkům, která mění funkci podle kontextu. Ten někdy není zrovna moc jasný. Jádrem přehrávače je uživatelské rozhraní. Zaměřuje se jako obvykle na videa, fotky a hudbu. Přičemž zdůrazňuje integrovaný disk. Na síťové zdroje se dostanete, na první pohled však není jednoduché se zorientovat.
Na druhou stranu si přehrávač pamatuje poslední použitý zdroj. Pokud tedy sledujete filmy jen z domácího serveru, vždy se ocitnete ve složkách serveru. Přepínání zdrojů ale není intuitivní. Důvod orientace na lokální disk zde má smysl. Přehrávač se totiž chová v síti jako rychlý a použitelný souborový server. Přenosová rychlost spolehlivě dosahuje více jak 10 MB za sekundu, což pro domácí použití stačí. Nelze sice upravit přístupová práva podle uživatelů, ale díky tomu je vše jednoduché a ihned funkční. Navíc na tuto funkci nemá vliv zapnutí či vypnutí přehrávače dálkovým ovládáním. I když přehrávač vypnete ovladačem, stále se k datům po síti dostanete. Disk se při nečinnosti umí vypnout a tak přehrávač šetří energii. Podpora formátu je na výborné úrovni. Přehrávání Blu-ray včetně interaktivních nabídek sice nečekejte, ale DVD se přehrávají v pohodě. Čip uvnitř je výkonný, přehraje ze sítě i ta nejnáročnější videa ve vysokém rozlišení s bitrate kolem 40 megabitů za sekundu. České titulky přehrávač zvládá. Poradí si jak se samostatnými, tak i s těmi zanořenými do souboru MKV. USA jsou hodně zdůrazňované přibalené internetové služby. U nás jich moc není, ale i tak potěší. YouTube, Flickr, Live 365, což jsou internetová rádia, a Mediafly pro podcasty doplňuje AccuWeather pro počasí a Facebook. VDTV Live Hub stojí přibližně 5000 korun, což vzhledem k terabajtovému disku uvnitř není nějak přemrštěná částka. Seženete levnější přehrávače, funkce domácího serveru ale nebude tak vyřešená a také uživatelské prostředí bude horší. Vstupní branou všech nastavení vašeho počítače nejsou Windows ani jiný systém, ale tzv. BIOS. Poradíme vám, jak na jeho zvládnutí a které volby mohou být velice zajímavé. Základních nastavení BIOSu se začínající uživatelé často bojí a přitom právě tyto možnosti jsou zajímavé. Pokud se budete držet našich následujících rad, jsou veškeré obavy o správná nastavení liché. Vybíráme opravdu jen ty sekce, kterými nic neskazíte. Do BIOSu se můžete dostat jen v jeden jediný okamžik, a sice těsně po spuštění počítače. Spuštění BIOSu se liší podle toho, jakou základní desku používáte. Nejčastěji jde například o klávesu Delete, F2, F8 a podobně. Sledujte proto pozorně úvodní textovou obrazovku, jež se zobrazí po spuštění počítače. Právě v tomto bodu se totiž objeví typická hláška Press Delete to Run Setup nebo jiný podobná. Jakmile v tomto okamžiku stisknete odpovídající klávesu, otevře se rozhraní BIOSu, základního nastavení počítače. BIOS je vždy proveden textovou formou, a tak zapomeňte na možnost použití myši. Musíte se spolehnout jen na ovládání klávesnicí. Šipkami vlevo, vpravo, nahoru a dolů vybíráte jednotlivé položky, hodnoty pak měníte například klávesami Page Up, Page Down, případně plus a minus. Přesné instrukce k ovládání vždy rychle najdete. Důležitým nastavením, které v BIOSu můžete provést, je určení pořadí mechanik, z nichž se zavede systém. Tak například při reinstalaci či opravě Windows z disku DVD musíte vybrat jako první právě tuto mechaniku, jinak by se systém mohl automaticky zavádět z pevného disku. V BIOSu máte odpovídající sekce, často nazvané Boot Order nebo Boot Priority, najdete v ní seznam dostupných zařízení, tedy tu DVD mechaniku, pevný disk, USB, síť a další. Jejichž pořadí pro nahrání systému máte možnost upravit. Pokud tedy máte Windows nainstalována na pevném disku, ale chcete instalátor zavést DVD, musí být tato mechanika v pořadí před pevným diskem. Váš počítač se při správném nastavení v BIOSu může z režimu spánku probouzet po síti nebo například pohybem myši. Prvně zmíněná možnost řadě uživatelů často nedává smysl, její důvod je však jednoduchý. Pokud počítač přejde do režimu spánku a vy z něj po síti potřebujete získat data, zajistí, že se počítač probudí při pokusu o síťové připojení. Dané možnosti v BIOSu hledejte pod popisy Wake on LAN, Mouse a podobně. Zpravidla jde o jednoduché možnosti, které můžete buď zapnout nebo vypnout, a tak při volbách nemůžete sáhnout vedle. Ještě před zavedením systému máte možnost nastavit hlavní přístupové heslo, jímž bude spuštění počítače chráněno. Dané možnosti najdete v sekci s nastavením zabezpečení a nastavit můžete jak heslo pro přístup do BIOSu, což často není tolik zajímavé, tak do celého počítače. Pokud se vám podařilo zapomenout heslo pro přístup k počítači, jež jste dříve v BIOSu nastavili, může vám pomoci jednoduchý fígl. Veškerá nastavení BIOSu a další detaily jsou uchovávány díky baterii,
kterou najdete přímo na základní desce. Tato baterie zajišťuje, že základní nastavení vydrží i při vypnutém počítači, a tak můžete nastavení hesla a samozřejmě všechna další vrátit do původního stavu jejím krátkým vyjmutím. Stačí odšroubovat jednu z bočnic počítače a na desce již baterii nepřehlédnete. Jedná se o klasickou knoflíkovou baterii, častým typem je CR2032. Při úpravách v BIOSu vždy pamatujte na to, že jde o velice důležitá nastavení. Pokud byste si po provedení změn nebyli jisti, jestli jste všechny volby upravili přesně tak, jak potřebujete, raději změny neukládejte. Není náhodou, že právě z tohoto důvodu v BIOSu najdete odlišné klávesové zkratky pro jeho opuštění. Jedna z variant odpovídá ukončení BIOSu bez uložení změn, typicky klávesou Escape. Druhá ještě před ukončením uloží všechny změny, často F10. Pokud byste někdy potřebovali vrátit zcela všechna nastavení do původního stavu, tedy takového, v jakém byl počítač přímo od výrobce, najdete v BIOSu i tuto možnost, často pod označením Load Optimal Defaults. Nastavení BIOSu patří mezi nejčastější činnosti diskutované na internetu. Pokud se nejen v jejich možnostech nechcete ztratit, nechte si poradit na webu www.jnp.cz. V rámci bezplatné poradny zde můžete i bez registrace klást libovolné dotazy, na něž vám redakce i ostatní čtenáři odpoví. Těšíme se na vás. S každým vydáním pořadu jak na počítač můžete také vyhrát předplatné stejnojmenného časopisu, stejně tak předplatné časopisu Computer. Stačí odpovědět na jednoduchou otázku prostřednictvím SMS, mít štěstí při losování a jedno ze dvou předplatných je vaše. Aktuální otázka zní: populární prohlížeč od Google se jmenuje za A Chrome, za B Nostradamus. Odpovědi posílejte pomocí SMS ve tvaru ETV mezera JNP mezera A pro možnost A, respektive ETV mezera JNP mezera B pro možnost B na číslo 900 0906 a nezapomeňte připojit i své kontaktní údaje. V dnešním díle jste se naučili upravit základní chování počítače pomocí BIOSu. Související trable vás tak již nikdy nebudou trápit. Pokud jste nějaký typ propásli, můžete si kompletní rady kdykoliv přečíst na webu jak na počítač, tedy www.jnp.cz. Prozatím naviděnou a těším se na shledání u příštího pokračování.